A je tady moje malá zpověď. Nevím proč, prostě to přišlo. Dívala jsem se na jedno videjko s jedním úžasným človíčkem, nebudu ho jmenovat. Ale na základě jeho videa, tak teď věděla jsem, že musím natočit tohle video. Ti lidé, kteří už ví, že jako, no prostě budu to tak říkat, kdo má tento pojem, kdo ne, tak to nepochopí, nebo mu to bude cizí a tak dál. Ti, kdož už ví, že to, co je tady, je jenom jakože, i když samozřejmě nebagatelizujme. Proč nebagatelizujeme? Protože tady vyvěrá z nic na z nás veškerenstvo. A proto je i tady, je to tady fajn, prima, ale je to i tady ošklivé a těžké, těžké žití. A no dobře. Zkrátka, jsou lidé, kteří hodně lidiček se trápí, že mají to v příběhu, kdyby udělali něco jinak, kdyby se zachovali jinak, kdyby třeba v určitý ten daný okamžik nemlčeli, že by se třeba nestalo něco ošklivého, něco, co je nastartuje na další těžký život. Ale každičký den pro nás je ten pravý moment, je to, co se děje teď, je to svatost okamžiku, nejde to jinak udělat. A zase to může vyznít, aha, takže když někdo v momentě třeba udeří dítě, který třeba jenom zlobilo, a je to přirozený, protože dítě zlobí, tak to je svatost, co je krásná svatost okamžiku, že díky mně teď pláče dítě, nebo tak. Ale to je míněno samozřejmě zase jinak. Co chci říct je, že v každičký daný moment děláme, co dělat máme. I když je to třeba z pohledu lidského vnímání, chápání, špatnost. Ale nelze to v ten daný moment dělat jinak, než jak je nám to dáno. Protože to neděláme my. Já mívám migrény. Spousty let, teď se to zhoršilo, až to šlo do toho nejtěžšího stavu, kdy jsem mívala dennodenně těžké migrény. Nastoupila jsem bioléčbu, která mi pomáhá, teď už se to zase dostává do předešlého stavu, ale protože jsem teprve v začátcích, takže musím vydržet. Ale třeba nevydržím, třeba nevím, třeba už je zítra mě ta bolest tak dožene, že to prostě nezvládnu. Ale kdo to nezvládne? Kdo má tyto těžké stavy bolesti? Kdo, když tu někdo není? Ano, to je ono. Jestliže v ten daný moment ta svatost okamžiku je taková, že je tu šílená bolest, tak je tu v ten moment daná šílená bolest. Samozřejmě, že reálně tu žádná bolest není, ale to je zase z jiného úhlu pohledu, z pohledu nás jako nicna. A protože se to tady často, a je to přirozené, není na tom nic špatného, že se to míchá všechno dohromady a pak z toho vzniká galimatyáš a lidé jsou popleteni, mateni. Proč jsme mateni? Protože tady je veškerenstvo, různorodost, takže je tady
jasnost, je tady chápání a je tady matení. Je tady všechno. Je to naprosto v pořádku. Jestliže děláme my jako lidé chyby, něco jsme udělali špatně, protože jsme se někde něco doslechli, že to máme udělat tak a ono to nakonec bylo ještě třeba horší, tak je to v uvozovkách zase v pořádku, protože lidičky, všechno děláme tak, jak to dělat máme v daný okamžik, ať je to dobré nebo špatné. Je to jen z pohledu lidského vnímání. Je to důležité. Lidé řeknou ano a mají pravdu, protože je to pro tady. Ale jen pro tady. Uvědomme si to. A když si to neuvědomíme, zase je to v pořádku, protože si to uvědomit nemáme. A proto říkám, vše je naprosto v pořádku. Naprosto vše. Krásný den.